Ahoj, vítám vás na svém YouTube kanálu. Jsem maminka momentálně 7měsíční holčičky. No a dneska, jelikož jsem spala 9 hodin. 9 hodin, nebojte, není to běžný. Včera jsem spala 5 hodin a kvůli tomu jsem sežrala celý svůj týdenní příděl čokolády, abych ten den nějak vůbec přežila. Takže ale jelikož dneska jsem naspala těch 9 hodin, tak mám dostatek energie na to, abych konečně natočila slibované video, aktivity s miminkem, které můžete provádět i vy, pokud budete mít dostatek energie a tu správnou náladu. Takže jdeme na to. Aktivita číslo 1. Budete potřebovat všelijaké petky, prostě petky různé velikosti, petku od mlíka, tím, že to zmačkáte, tak to má prostě takový atypický tvar. Ty věcičky, které do toho dáte, tak se tam všelijak jako rozprostřou vlivem toho, jak je to zmačkané. Tím, jak to není úplně zcela napuštěné, naplněné vzduchem, tak to bude vydávat takovýhle nepříjemný zvuk. V té flašce ještě potřebujete tedy něco, co do ní dáte. Třeba tady máme takové korálky, nebo co to je z jiné už rozbité hračky, pak nějakýho panáčka. No a zvolili jsme flašku s dostatečně širokým otvorem, což je tedy flaška od mléka. No a mimo ten obsah budete pochopitelně potřebovat i pevné nervy, obrněce nervy, protože to dítě s tím, pokud ho dáte na podlahu, tak s tím bude mydlit o tu podlahu, bude s tím všelijak chrastit, bude to mačkat a prostě bude tady bordel. Ale tak lepší než kňourání. Jo, to víčko, prosím vás, doporučuji zkontrolovat, aby tady nebyly ostré hroty, když tak já jsem to vzala pilníčkem na nechty, aby se o to neporanilo, protože ono, já to ukážu zblízka, jak tam jsou takové ty vroubky, tak ono je to do pusinky takové zajímavější než ten hladký povrch, takže zaručeně vám toto miminko bude žužlat a zkoumat. No a flašku předtím, než jí dáte miminku, tak flašku samozřejmě umyjete pořádně. I když nám dítě občas orozuje i podlahu, takže ono, ať je imunita. No, ale zpátky k flaškám. Další flašku jsme zvolili z takových těch levných vod, protože ten plást je měkoučký. Lahoda. To dítě se s tím prostě vyhraje. Jiná velikost, jiný obsah. Nemusíte nutně mít nějaké barevné, nebo jako je to fajn střídat, ale nemusíte mít nutně nějaké barevné cosi. Stačí použít ingredience, které najdete v kuchyni. Těstoviny, tady máte celozemné špagety a my jsme dali mungo fazolky. Můžete dát i hrášek, normální fazole. Další flašku, další nápad je tohleto flaštička od Miller Milk. Ta flaška má dobrý tvar, zase úplně jiný. No a naplnili jsme ji vodou a dali jsme do toho ne něco, co se zkazí, jo, abyste do toho dali klíčit mungo fazolky. Asi není úplně ideální nápad. My jsme do toho dali zase ty korálky, no a je to zase úplně něco jiného a to dítě to nějakým způsobem zabaví. Taková rada, nedávat to všechno naraz, protože když to dítě přehltíte podněty, tak ono nebude vědět, po čem dřív sáhnout, na co zaměřit tu svou pozornost, bude roztěkané a v podstatě z tak zajímavých hraček ho vlastně nakonec žádná nezaujme, protože bude přehlcené a nedokáže tu svou pozornost koncentrovat jedním směrem na vybraný objekt. Co děláme my? My třeba máme přebalovací pult, ale ten nepotřebujete, prostě tam, kde to dítě přebalujeme, tak kolem máme takové misky, a v těch má různé hračky a ty obměňujeme. A mimo to tam dáváme občas i ty flašky, no a to dítě, když pak přebalujeme, tak ono si, že se u toho nudí, takže se koukne, flaška, dobrý, vezmu si flašku nebo chrastítko. No a kolikrát tam má prostě takové ty hezké, barevné, vyčančané hračky, ale naše dítě právě sáhne po nějaké z těch flašek, to dítě se u toho může pobavit. Další flaštičku, ne, teď si dělám legraci, ale prostě můžete využít cokoliv, prostě neobvyklý tvar, perfektní zvuk, neobvyklý vroubky, jo, tady na tom víčku. No a my jsme do toho dali tady tyhle ty potom využijeme asi nějak jinak, ale prostě tady tyhle ty kamínky, prostě fakt fantazii se meze nekladou, můžete tam dát úplně všechno, co doma najdete a vejde se to do té petky. A pak mám v plánu ještě využít tuhle flašku, ale tu první musím vypít. Aktivita číslo 2. Balónky.
Nevím jak vy, ale já jsem vždycky chtěla takovéhle balonky a teď je konečně mám, takže to je taková odbočka. Určitě jste v nějaké té literatuře pro nějaké ty aktivity s dětmi, určitě jste tam zahlédli, že máte nafukovací balonky, navázat je miminku na ručičky, na nožičky, a že ono si bude všelijak jako kopat a hýbat těma ručičkama, ty balonky se budou vrtět a miminko z toho bude nadšené. Ano, tahle ta aktivita je super pro mladší děti, které ještě neberou ty věci do rukou, zhruba v těch 4 měsících si myslím. Ještě se nesoustředí úplně na detaily, nezkoumají ty věci tak jako detailně, ale stačí jim k radosti právě to kopání a mlácení ručičkama a ty balonky se nad nima všelijak jako hýbou a to dítě z toho má požitek. No ale proč o tom mluvím? My jsme ty balonky vyzkoušeli právě i v těch 7 měsících, předtím jsme je bohužel neskoušeli. Jo, mohli jsme asi ušetřit, protože balonky úplně jako takové nezaujaly, až na jednu výjimku, o tom později. Ale co naše dítě strašně zaujalo, bylo tyhle ty šňůrky. Takže nemusíte nutně letět do obchodu s heliovými balonky. Můžete odmotat trošku těchto dárkových stužek. Ano, není to hračka vyloženě pro děti do 3 let, ale myslím si, že pokud to na sobě nemá nějaké třpytky nebo nějakou barvu, kterou by to dítě slízalo, tak pod dozorem můžete na tu chvilku využít. Ono se s tím bude všelijak hrát. Je to něco úplně jiného na ten dotek a vlastně i na ten výjem do té pusinky, takže my jsme to naší malé nechali a bylo to v pohodě. Co ale v pohodě nebylo? Prosím vás, opravdu tohle to není hračka, kterou byste dítěti měli nechat bez dozoru. Mně se totiž stalo to, že jsem si zalévala kafe, takže na chvilku jsem se otočila a v momentě, kdy jsem se otočila zpátky, tak malá Natálka si tento balónek přitáhla a tu barvu, tohleto růžové třpytkaté, měla všude kolem pusinky a všude po ručičkách, takže něco určitě i asi slízala, takže růžová hovinka se třpitkama nekakala, takže asi toho nespapala tolik. Ale prostě jo, není to ideální, takže na to pozor nenechat olizovat vyloženě ten balónek. No a teď k tomu, kde jsme balónky sehnali. Do Google jsem zadala heliové balónky, po nafukování balónku heliem. Vyhodilo mi to různé takové ty party shopy a my jsme to kupovali nějak Martyho pyrotechnika, v Praze kousek od Braníku, pokud jste pračtí. No a my teda nejsme, ale zrovna jsem tam byla. Takže prostě zagooglit a jít na jistotu, protože než jsme ty balonky sehnali, tak moje maminka, která za mnou právě jela, tak lítala po Praze po různých obchodních centrech a naivně si myslela, že ty balonky prostě někde budou, no a opravdu nejsou. Takže není čas ztrácet čas, prostě použijte Google. A určitě vás zajímá, kolik takový balonek stojí. Není to úplně nejdražší, jo, pokud to budete kupovat někam na pouť, tak ano, budete za to dávat asi 200, údajně prý 4, ale mně se to zdá moc. Nevím. Ale když to koupíte normálně takhle v nějakém tom party shopu, tak za takový balonek dáte zhruba 40 korun plus přifouknutí heliem, to máte dalších 40 korun. Myslím si, že stačí jeden ten balonek, jo. My jsme koupili teda 2 a 2, ty další 2 byly ty latexové, ale tak jsem si říkala, že jsem je kupovat neměla, protože přijde mi to neúplně bezpečné, ten latexový balonek může prasknout. Aktivita číslo 3. Kartáčky. Sehnali jsme to na Dermax. Možná to seženete i jinde, je to značka Campbell Babies. Je to vlastně už píší od 0 měsíců. Mně se to zdá brzy. Od 0 měsíců, to je asi úplná jako blbost, ale tak píšou to tam. No, my jsme to naší malé dávali zhruba od skoro 4 měsíců. Začínali jsme tímto kartáčkem, je to v podstatě takové jako kousátko na tyčince, no a to dítě se tím zase nějakým způsobem rozvíjí. Jednak má něco neobvyklého do pusinky, všelijak si to žužla, nejen z této strany, i z této strany. Učí se vlastně to, že má něco v ruce a strčí se to do pusinky a že si to nemůže strčit úplně hluboko, protože pak se mu navalí, že jo? Prostě se tím rozvíjí zase nějaká ta jemná motorika, koordinace, oko, ruka a zároveň si tím to dítě právě masíruje dásničky. A to s tím souvisí ještě takový sprejík Dermax, který působí nějak chladivě nebo co a měl by jako zmírnit ty bolavé dásničky, když se ty zoubky prořezávají, tak možná je fajn to zkombinovat s těmi kartáčky. My jsme to zatím neskoušeli, byla to rada od mé kamarádky, u nich byl růst zoubků dosti bolavý. Tento kartáček ten je na masáž dásní, v době, kdy to dítě ještě nemá zoubky, nebo je má třeba jenom dole, ho používáme do teďka, protože malá teď
teď je 7,5 měsíce, má 2 přední a teď si prořezává 3. přední. Jo, to je úplně divný, že většinou se prořezávají ty 2 dolní přední, což už má, jako ne úplně, ale má je tam. A pak, že jdou ty jedničky, ty horní. No a ty nemá, jí roste 3. tady, ale takže masíruje si tady tímhletím. A pak právě na první zoubky je tenhle druhý kartáček a ten už je opatřen takovými drobnými gumovými štětinkami. Oni jsou takové jako tvrdé. Je to prostě určeno na ty první zoubky. A tohleto, když jsme dali malé poprvé, tak po tomhletom to byla taková docela dost velká změna a bylo to strašně srandovní, protože ona si to tak jako žužlala úplně tak jako soustředěně a byla s tím strašně vtipná. Vždycky, když si čistíme zuby my, tak malé také dáme kartáček. První tenhle, pak jí hnedka dáme tenhle, no a čistíme si zuby společně. Takže můžete ten návyk čištění zoubků pěstovat už takhle od útlého věku a rovnou tímto dítě i zabavit. Takže v podstatě se jedná o takovou společnou aktivitu. To balení pak obsahuje ještě další kartáček, ten už teda má štětinky a to už je vyloženě opravdu na první zoubky. My je zatím nemáme úplně vyrostlé, takže ještě to nepoužíváme. Tenhle prodejce jako není jediný, určitě seženete něco podobného v DMku, tam jsem to také viděla, takže jenom takový tip pro vás. Aktivita číslo 4. Knížky. Začneme těmito, což jsou knížky pro nejmenší. Jsou to kontrastní knížky, protože jistě víte, že miminko zpočátku nevidí barevně, vidí rozmazaně, černobíle, spíše stíny a tak a postupně se ten zrak vyvíjí, přibývají barvičky, takže je dobré ten zrak pomáhat rozvíjet pomocí kontrastních hraček. Naše malá je má ráda doteď, takže je zatím necháváme. Pozor na to, z kterého materiálu ty knížky jsou. Pokud máte gumové knížky, jsou v pohodě, logicky, že jo, ale tady tyhle ty kartonové nebo papírové, nebo prostě takový ten tvrdý papír, ono toto dítě může rozmělnit ústy a kousek vám ukousnout. U nás to dopadlo dobře, měla to malá nalepené na patře a najednou prostě koukám roh knížky pryč a malý se zvedal žaludek, takže tady u těch pozor a myslím si, že asi není úplně ideální, aby i tu barvu jako dostávalo dítě do svého trávicího traktu, to asi úplně také není ideál. Není to klasické leporello, já to vždycky dám nad malou, takhle to pootevřu, nabídnu jí stránku a nechám ji, aby si ji ona sama otočila. A jí to strašně neskutečně baví, takže takhle strávíme jako docela dost času, než se tím umrzí. To samé provádíme i s touhletou větší knížkou. Tady jsou teda, ten brindák je úplně příšerný, nebo takhle. Oni jsou u toho popisky, já si říkám, ježišmarja, proč to popisují, tak asi vím, že tohle je medvěd a tohle je jabko. No ale pak, když jsme s manželem došli na tuhle stránku, tak říkám, co to je? Aha, brindák. Říkám, a kvůli tomuhle obrázku tam jsou ty popisky. No. Takže prostě to takhle nad ní dám a nechám jí to otáčet. Chodíčka, vy? Teď další stránku? Tak, chrastítko. Teď další. Já, medvídek a jablíčko. Zkoušíme dělat i na bříšku, takže dále. Tyhle ty 3 knížky, ty má malá zatím nejoblíbenější. Ty knížky, kde jsou obrázky od Heleny Zmatlíkové, ty jako jednoznačně vedou. Ona má takové krásné, zároveň dětské, ale zároveň jako výrazné a realistické ty kresby. Jmenuje se to Hrajeme si celý den, František Hrubín, Helena Zmatlíková. K tomu se vlastně váží další aktivita a to je říkánky a zpívání. I když zpíváte falešně, to je jedno, prostě zpívejte těm dětem. Rozvíjte jim tím slovní zásobu a vedete je k hudebnosti. Pokud zpíváte úplně falešně, můžete si pustit třeba na YouTube nějaké dětské písničky jako podklad a spolu s tím zpívat, abyste jako měli dobrý pocit, že v nich pěstujete nějakou jako hudebnost, ale prostě takové ty základní písničky, to prostě falešně nezaspívá nikdo. A jestli ho, tak je to jedno, prostě je to aktivita a neřešte to. Zpívejte a říkejte říkánky a tak dále. Třeba tady Božka Boubelatá dělá buchty z bláta a každou tu buchtičku dá vysušit sluníčku. Jo, takže takovéhle jako fakt pěkné říkánky. Hrubín, František Hrubín, to je kvalitní literatura, jo. Takže rozvíjejte děti už od útlého věku kvalitní četbou a výraznými obrázky. Další knížkou je Šiju boty do roboty, to je na podobný způsob, jo, opravdu fakt jako, myslím si, že neuděláte blbost, když seženete tyhle knížky. Tady zase František Hrubín, Helena Zmatlíková, co ta očka vidí. Takže takový tip pro vás.
A ještě takový tip. Jděte na Vinted, najděte tam, prostě zadejte tam jeden z těchto názvů a prostě z chvilku to sledujte, jako je asi blbost kupovat jednu knížku, jo, to vyjde na stejno koupit novou. Ale když tam bude někdo, kdo prodává těch knížek víc, tak prostě jich vezmete víc za pár korun a ty knížky jsou fakt jak nové. Tady už to ukončím. Těch aktivit jsem měla připravených daleko víc, ale to video by pak bylo asi nekonečně dlouhé, takže to necháme na příště. Budu ráda za každý like, odběr se zvonečkem, ať vám nic neuteče a případně mi napište dolů do komentářů nějaké připomínky, nebo jestli jste něco z toho zkoušeli se svými dětmi, tip na nějakou úplně jinou aktivitu, nebo jestli něco z toho plánujete vyzkoušet a mějte se zatím krásně a budu se na vás těšit u dalšího videa, které vyjde zhruba prostě až ho natočím, proto dejte odběr se zvonečkem, ať vám to neuteče, až mi čas dovolí a vydám další video s dalšími aktivitami. Mějte se krásně a zatím ahoj.